Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Dlouhý. Pan Vladimír Dlouhý, starší generace nebo lidi, kteří jaksi jsou trošku starší, si ho budou pamatovat z období 90. let, kdy byl členem vlády, řadu let, že jo? Osm let. Dneska vlastně pracuje v bankovním sektoru. Dneska od 1. listopadu žiju z úspor, už nepracuji nikde. Teď už z úspor. No ale předtím jste pracoval v bankovním sektoru, čili byste to mohl natáhnout ty úspory až do penze, ne? No, to si lidé myslí, zas tak skvěle to není. No tak, jestli jste zvyklý žít na vysoký noze, tak ne, ale jinak... Na normálně vysoké noze. Na normálně vysoké noze, ale teď jste kandidujícím na prezidenta, což je u nás nová zábavná soutěž. Pochopil jsem. V podstatě po těch všech... Tím, že to vypadá taky na českou cestu, bych vám chtěl říct, to znamená, že je možný, že nakonec prezidenta mít nebudeme, protože se zjistí, že ty podpisy někteří kandidáti nemají v pořádku. Ostatně jste mezi těma ohroženýma? Tak já jsem mezi těmi osmi, co jsou podpisy sbírali. To znamená, my jsme jmenováni všech osm. Všichni, no, protože ono sbírat je těžší, než když vás nanominují poslanci nebo senátoři. Je to poněkud těžší. Čili je možný, že někteří se odvolají k ústavnímu soudu. Uvažujete o tom taky, když ne? Ne, ústavnímu soudu určitě ne. Ne. Protože já bych si především přál, aby ta volba proběhla. Ale já mám pocit, že tady máme dost starostí a ještě si přidělávat starosti. Že nebudeme volit prezidenta, to se mi jako nezdá dobře. Čili já určitě a možná udělám nějaký dotaz v rámci správního řízení, ale určitě bych nechtěl tu přímou volbu, abych tak takhle nakopnout. Naopak, já si myslím, že je to krok správným směrem. Pro vás další bonus. Ústavnímu soudu chybí 8 soudců a ty odejdou teda v létě. Si to nejsem vědom. V létě odejdou, čili tam bude chybět. 8 nebude, kdo by je jmenoval, prezident nebude. Čili já myslím, že dojde k určitýmu rozvolnění v zemi a že bychom se vrátili do prvobytně pospolný urvisy, co můžeš, což už malinko rozjíždíme vlastně. No já myslím, že tak to nehrozí. Vy citujete předsedu ústavního soudu pana Rycheckého, který o tom asi správně už varoval v lednu. No. Ale na druhé straně prostě ta přímá volba tady je. Asi si taky pamatujeme trochu rozladění z té poslední nepřímé volby, aspoň já si teda no, volba to rozladění. Myslíte tu šmelinu na hraně? To jste řekl vy, pane Kraus, ale já jsem použil diplomatického slova rozladění. Že? A to bychom asi nechtěli opakovat, čili já pro tu přímou volbu jsem. Nedivte se, že 11 lidí nebo dokonce i předtím víc to zdvihlo, když ta možnost tady byla, ale hlavně bych nechtěl jako to nakopnout. Nechtěl bych patřit mezi ty kteří co, to zrušejí. Co to zrušejí. Na druhou stranu patříte mezi taky těch několik kandidátů, co mají všichni tu komunistickou milost. Vy s tím, tak, jak si všichni, tak celkem bych řekl, rutině nakládáte v těch odpovědích a ty vysvětlení jsou celkem nabílení, ale nechci vám brát to vaše, jestli ho chcete případně říct. Já myslím, že jako jsem to už párkrát řekl, že to zopakuji. Já jsem řekl takovou floskuli, kterou jsem ještě nikdy neřekl, akorát před týdnem v České televizi. Použil jsem slovo, že jsem byl mladý a blbý. A dlouho jsem se bránil tomuto, když mě to můj volební tým třeba doporučoval. Já jsem se vždycky snažil vysvětlit, že jsem byl mladý, naivní, že jsem chtěl studovat zahraničí, že mě to bylo nabídnuto vysloveně, že doma jsem slyšel, mám-li to tak říct, nebuď hloupej, vstup tam. Že jsem byl vychovaný v levicově myslící rodině, ale ani jeden z mých rodičů nebyl ve straně. Ono se jim to vlastně dobře týkalo, že jo. A teprve, když jsem opravdu studoval v tom zahraničí, vrátil jsem se, tak jsem si vytvořil úplně jiný názor na svět. Ono to bylo taky v době, kdy přicházel Reagan a Sečerová do módy, jako ten neoliberalismus. Jo. To bylo strašně lákavý pro mladého člověka. A snad jedině, čím bych se bránil, protože já se zase tolik nebráním. Prostě je to cech, který se mnou půjde do konce života. Ale já, když jsem se vrátil, tak já jsem nevzal nabídky od nějakého podniku zahraničního obchodu a znova cestovat do světa a vydělávat do ně peněz. Já jsem si našel takovou tu partu těch ekonomů, kteří byli na pomezí té šedé zóny, většinou byli vyhozeni ze strany. No a s nima jsem studoval 10 let ekonomii, až přišla revoluce. No ale tak je to samozřejmě legitimní poznámka od lidí, protože oni právě by chtěli mít teda tu morální autoritu a u lidí, kteří byli členy komunistické strany, to shledávají jako skvrnu na ty morální. Jsme si s manželkou sedli loni na svatého Štěpána a otevřeli si na Vánoce láhev červeného vína. Já jsem řekl, hele, já o tom přemýšlím. Tak
Samozřejmě tohle byla jedna z věcí, kterou jsme hodně probírali. A já jsem si řekl, víte, ono je to také o tom, že já jsem ještě netušil, že tak nebudu jediný, že? Ano. Já jsem si řekl, je to o dvou věcech. Jak vůbec lidi budou hodnotit tuto otázku zpětně, jestli může být prezidentem někdo, kdo byl v KSČ. A pak jsou tady ještě ta 90. léta, která taky lidé vnímají dneska velmi rozporně, ale já si myslím přes všechny chyby a problémy, co se říká o privatizaci a dalších věcech, že jsme zvlášť z začátku odvedli docela dost dobrou práci, která hlavně ve světě je hodnocena, a já ten svůj návrat vidím do té politiky taky jako pokus trošku, i když vím, že ne, úplně to nejde, ta 90. léta obhájit. Obhájit. No je pravda, vy jste si dal kolik let přestávku od politiky? 15. Tak dalo by se říct, že jste dozrál. No, to taky nechám na těch lidech. No. A tak já bych vám dal teďko ty otázky, co tady dávám každému, a vezmeme to tak svižně, ono už to nudí, jak je to furt dokola. Tady vždycky to vysvětluju, ono to není tak úplně přesně možný jako prezident, ale jenom tak, jak si globálně, jako případně vrchní velitel ozbrojených sil, jste připraven vydat rozkaz k vojenské obraně země. Uveďte příklad, za jakých okolností byste tak například rozhodl. My už jsme se tady vysvětlili, že to prezident nemůže, ale kdyby teda jako mohl vytvářet velký vliv, a to za jakých okolností? No. Byla by ohrožena územní celistost země, někdo by chtěl udrápnout kus našeho území. Jak byste to poznal? No, že by jako to někdo na nás chtěl zaútočit. Já jsem připraven použít vašeho krásného příkladu, jak ty urugvajský stíhačky už krouží nad Prahou, parlament je na dovolené, prezident na hradě, ano. A urugvajské vojsko již se hrne maďarském a slovenském. Paraguay, ano, to bylo v druhém případě, ale původní bylo Urugvaj. A už se hrne tím Slovenskem, protože to už zabrala ta Urugvaj a teď jde na nás. No a to já bych viděl jasně ohrožení celistosti. Když už zabrali Slovensko, bratři, já jsem napůl Slovák, se musíme bránit. A proč zrovna nás by zabrali? No ne, já jsem to dal s dovolením. Ne, to je taková naše jenom fantazírování. Oni by utočili přes Maďarsko. Ale z druhé strany to máte, by se, proč ne ze západního Německa? No oni by se vyhodili v Terstu, to je jako nejprostřednější. No ne, no, ale tak nemá to logiku. Ale můžu říct ještě? Nemá to, můžu, mě to ani Hana je ze Slovenska zároveň. O Rusko, chápu, že řeknete přes Slovensko, ale Uruguay, Paraguay, přes Slovensko. No to Slovensko. Si vymyslel pan Kraus, tu Uruguay. No jo, ale vy v zeměpisně, myslím, že ovládáte kudy. Já taky, ale já mám lepší zprávy z Uruguaye. Já jsem napůl Slovák, ale já hlavně ale se obávám, tom, že jestli... oni by se vylodili v Terstu. To je jako biografický, jako voják bych tam tudy útočil. Pořád, tam bych zvolil. To mluvíte o Uruguay. Paraguay jde po Tatrách. No takhle. Je zajímavý hory. Ale můžu do toho trošku maličko vážnější ještě jeden. Byť je tohle vele vážně. Tohle já taky si myslím. My jsme taky, totiž to nikdo neřekl zatím, aspoň pokud jsem to sledoval. My jsme taky členy NATO. Ano. A NATO má ve smlouvě o NATO je taková klauzule, že když cizinec zaútočí na jednu zemi, je to považováno za útok i na ostatní země. Ano. A ty ostatní země si můžou říct, jestli teda taky půjdou nás bránit. Takže představte si, jak ty urugvajský stíhačky letějí přes Atlantik. A nad Madeirou je napadne agresivní portugalské letectvo, protože to je taky... Ne. NATO svolá zasedání, kde bude řešit, jestli skutečně jde o napadení jednoho z členských států. No. To zasedání bude trvat 2,5 měsíce. A já mezi tím rozhodnu proti Urugvajcům. A my to už jasný. Tady budeme po kolena v krvi s Urugvají, že? Ale takže... hele, já jsem o tom na to mluvil tak, že jako jsem chtěl říct, že máme kámoše, ale taky bych chtěl říct, že v roce 1938 jsme si taky mysleli, že kámoše právě máme. To jsme a neměli věděli, jsme, že dobrý jsme. Se v této otázce spolehat hodně. Ale tak jste odhodlaný případně. Jsem odhodlaný. Dobře, to je pro mě nejdůležitější. Kdybych tady jinak neseděl, kdybych nebyl odhodlán. Dobře. Řekněte tři jména lidí, které byste navrhl do Rady České národní banky a dosud tam nejsou. To pro vás musí být hračka. Úplně. Neřeknu, no, protože jako obvykle, z důvodu, které tady už zazněly, taky nebudu opakovat, ale přihlásím se ke dvou věcem. Za prvé různorodost názorová a za druhé jedno jméno řeknu příkladem, protože to je člověk, který už tam byl dokonce dvě funkční období, který má třeba na věci kolem eura úplně jiný názor než já osobně, ale je to špičkový odborník a takového člověka, říkám to příkladmo, zavolal jsem mu dneska, jestli mu to nebude vadit. Pan Luděk Niedermayer, už byl dvakrát, byl jednou viceguvernér, má na euro úplně jiný názor než já, ale takového odborníka bych tam s klidem jmenoval. Aby byla ta názorová různorodost. Jmenujte tři soudce, které byste rád navrhl do ústavního soudu a zatím tam nejsou. Překvapivě vám také žádné jméno neřeknu, opět ze stejných důvodů. No, jsou to vaše body ale voličů. Jsou to dvě věci. To je 4%, no. Teď tady nemenujete. To jako já procento sem, procento tam, já jsem si jako, že vždycky budu říkat, co si myslím.
To byl taky no, další, tak to byl taky další závěr tam u toho červeného vína s manželkou. Ale dlouho probírali s paní, ne? Já nevím, jestli byla jedna dokonce ta láhev, jestli nebyly dvě, ale to už si nepamatuju. A je vidět, že manželství máte ale šťastný. A, Eliško, docela to jde, ne? Co myslíš? No, tak ale... paní už je součástí kampaně teďko, ne? No, uvidíme. Jak to tak bývá. Uvidíme, ale hele, já řeknu k tomu jednu jedinou věc, tam platí ta odbornost, všechno, co tady všichni ostatní správně říkali, ale já bych chtěl soustředit na mladé soudce. Protože v tom ústavním soudu musí být lidé akademičtí vzdělaní, kteří umějí napsat to odůvodnění toho rozsudku jako literaturu krásnou. Ale docela bych chtěl, aby tam byl někdo, kdo má aktivní znalost se souzením. A myslím si, že v posledních letech vidíme, že mladí soudci představují takovou trošku dobrou novou vlnu do toho českého soudnictví, svěží dech, a asi bych tam zalovil. Zalovil. Co jsou pro vás základní argumenty pro případné udělení milosti? Zase všichni řeknou tu humanitární věc, ano, ale s milostmi opatrně, ale určitě zase už si můžeme představit, když někdo závažně onemocní, nebo někdo má buď staré rodiče, nebo děti, které se nemá kdo starat a tak dále. Tak dále, víte to, jak to chodí. On je zloděj a on pak řekne, že má těžkou chřipku, přinese potvrzení a dostane milost. To bych řekl, že tady jako přeci jenom bych se mohl spolehnout na trošku lepší lékařská dobrozdání, než jsou standardní případy. Za druhé bych určitě se seznámil se stanoviskem ministerstva spravedlnosti. A za třetí, to je taky trošku pokus o novou informaci, já bych se chtěl hodně seznámit s celým průběhem jaksi odsouzení toho člověka. Za co byl obviněn, jak probíhalo vyšetřování, jak probíhal soud, co tam říkali obhájce a tak dále. No tak, když budu prezident, tak aspoň budu mít trošku nějaký tým, který mi to připraví. No, a to záleží, jak vám to zpracuje tým. No, dobře, tak to musí si člověk dobře vybrat lidi a spolehnout se na něj. Tým se domluví s Lučkem, hele, jak ne, se to jako udělá. Že to zase tak jako... Pak řeknete, že to jste nevěděl, toho člověka vyhodíte, vezmete novýho. To tak, se tak jako udělá. To nesmíte soudit podle jiných, jo. No, ne, tak já si tak představuju. Definoval byste se politicky vlevo nebo vpravo, co je nejzásadnější argument této orientace? Začnu těmi argumenty. Já určitě si vycházím z takových základních politických principů. Můžu vám dát napít zdarma, jestli chcete. To je úžasné. Já když jsem poprvé viděl, jak se zakláníte za toho hosta, jak jsem si říkal, jestli mu nekontrolujete boty. Ne, ale můžu vám dát napít s tím, že já si to, když tak přijdu vybrat na hrad. Tak. Děkuju. No a tak co je zásadní argument té orientace? Levá nebo pravá? No já začnu tím argumentem. Já vždycky bych chtěl, aby lidé se mohli rozhodovat maximálně samostatně, svobodně, bez velkého zasahování státu. Ten stát by byl spíš menší, bude vybírat co nejmenší možný daně, bude co nejméně přerozdělovat peníze, bude co nejméně regulovat, svazovat. Čili když někdo slyší student politologie, jak tady krásně hovořím, tak řekne, to je pravičák. Ano. Ten se definuje... A já bych si třeba definoval od středu do prava. Takže chcete-li po mně nutně, abych tohle řekl, tak ano. Ale na druhé straně, já si myslím, že opravdu se už dostáváme do 21. století, kde dříve nebo později se ukáže, že s vývojem technologií, s vývojem informační společnosti a mnoha dalších věcí s tou, já nemám rád moc to slovo, ale použiju ho, globalizace, že tyhle ty nálepky přestanou být důležitý. Dobře. Kterého z ostatních kandidátů byste volil vy, kdybyste nekandidoval? No, to je těžká otázka. Není, no. Paní Bobošiková tady řekla mě před 14 dny, tak to je tady blbý, to nemůžu říct já jí, že jo? Můžete, já možná můžu říct víc men, tak jako mě napadají třeba... Koho byste volil? Profesor Franc je velmi vzdělaný člověk, byl by úžasný na známkách. Miloš Zeman by byl asi nejvtipnější prezident v Evropě. No to záleží, jakou srandu máte rád. Ale to nevím, jestli zrovna... právě já mám tuhle srandu rád. No. Ale Karel Schwarzenberg, no, já mám tak s ním obrovský... Tak vyjmenoval jste školu, abyste volil. Už jdu k tomu Karlovi. Jo, protože... Vy tam jdete přesto, že jako malinko pohladíte ty druhý. Nepohladím. Já totiž nad tím poctivě se snažím přemýšlet. A to jste si měl dělat doma. No to ne. Já jezdím po té republice a teď oni říkají, no pane Dlouhý, vy jste vlastně taky takový docela sympatiák, ale já už jsem si vybral tohle nebo tenhle. Já se snažím odrážet, tak si to myslí ty lidi. Hele, Karel, s ním mám obrovské rozdíly na pohled na Evropu, na Rusko, tak, ale já ho mám rád, Karel je Karel. Takže byste tak asi Karla Schwarzenberga.
Dobře. No a teď máme daleko zajímavější otázku. Kterého z ostatních kandidátů považujete za nejméně vhodného? Já už jsem tady řekl, že bych... Já jsem po tatínkovi hluché, já se omlouvám. Já vám to můžu přeložit. Už jsem tady řekl, že bych jako jsem opatrný s tím, když někdo začne slibovat, co je nesplnitelné. A tady já jinak proti tomu pánovi absolutně nic nemám. Na Moravě s ním jít na Slivovice by bylo skvělé, ale obávám se, že takhle trochu postupuje Tomio Okamura. Dobře. Jaká jsou vaše kritéria při financování kampaně z hlediska dárců? Mě zaujalo, vy jste dával 20 korun za získaný podpis, že jo? Ne. Nebo jak to bylo? Tak jsem nedával 20 korun za získaný podpis. Korunu za podpis? Ne, ani korunu. Kolik bylo za podpis? Já jsem vyhlásil brigádu a těm brigádníkům jsem platil. Myslím, a brigádníci měli jako brigádu schánět ty podpisy? Jak schánět ty podpisy. No a kolik dostal brigádník? Brigádník, tak podle toho, kolik zebral podpisů a no, kolik vycházelo dlouhé... to. Vycházelo, no moment. Vy to totiž říkáte, protože vás sleduje hodně lidí. Z toho ale vypadá, jako kdybych dával těm lidem, co se podepsali. Ne, no těm, to co ne. To přinesl. No, vám a jednou do toho podepíše, ale mě to přinesl. No to není jedno, protože on ten brigádník taky musel podepsat, že se seznámil s mým programem, že ví, že to je sběr podpisů podle petičního zákona, to znamená falšovat je trestné a tak dále. Samozřejmě, když sbíráte takové obrovské množství podpisů, tak prostě vždycky pracujete s někým, kdo vám pomáhá. Každý. No dobře, kolik bylo za podpis? 20 korun bylo za jeden podpis, jsme řekli. Kdo přinese arch podepsaný za jeden podpis? Já to totiž scháněl, já jsem říkal, já vám to všem dám a vám dám 100 dlouhých, ale jdete mi ty brechy, ale... No to právě nenašel jako... Nenašel jsem je nikde, no nenašel, jste vidíte, no, takže to k tomu nedošlo. Na druhou stranu, oni ty druhý taky do toho investují peníze do sběru podpisů, že jo? A já jsem, víte, co ještě jsem udělal? Já jsem to na sebe s prominutím vykecal předem. Ano, vy jste to řekl předem. Začali jsme udělali tiskovou konferenci, kde jsem to na sebe poctivě řekl. A protože, jak jste to už uvedl, každý, kdo sbíral podpisy, do toho musel investovat peníze. Já akorát jsem to řekl otevřeně, že to udělám. A myslím si, že to není až tak jako to se špatné. Já teda mám nějaký podpisy zdarma. Už je pozdě. Ale já nekandiduju. Jo, taky jako vy to. No a druhá věc je... pro mě, že máte ne. To já si počkám, až bude... No ne, to by bylo výhodné si počkat, kdyby vám pár posledních chybělo. Tak a si udělat na tu takovou dražbičku. No, ale udělat si takovou losovačku českou. Výběrové řízení, jak jsme tady zvyklí. No a teďko tady máme ještě poslední. Jste věřící, jaký je váš názor na církevní restituce? Ty máme teda skoro za sebou. Oni se teda socani asi odvolají k ústavnímu soudu, ale prezidentovi vadili, ale ne zas tak, aby to vetoval. S církevními restitucemi souhlasím, dokonce už jsem to napsal do Mladé fronty dnes. Plně otevřeně a říkám to všude. Za třech podmínek. Za prvé, nesmí to prolomit Benešovy dekrety. Za druhé, ti, kdo je organizují, stát, ale i církev, nesmí připustit, aby se na tom obohatili různí překupníci, šibalové prosím, a kdo to pak chcete zabránit? Jako? No to je na nich. Na je činím odpovědno na tom státu i na těch církvích. Ale jako na tohle státu? No, tak já tady žiju, pane Krauz, já dokonce jako... Ale tenhle stát sám je zloděj. No dobře, tak to je váš názor. Já vám ho neberu, já 15 let už nejsem v politice, já nepracuji pro stát, já jsem stejně na tom jako vy a mě ten stát taky někdy štve, no. Ale pořád si myslím, že když už tady žijeme, tak aspoň musíme se snažit něčem pomoct. No to se snažíme, pomoct, no, a zatím nám to nejde. Když říkám církevní restituce, jak upozorňuji na to, že jako by se na to neměl nějaký šibal přiživit. A za třetí, docela bych chtěl vědět, jestli církve, protože hrozně dlouho nespravovali tak velký majetek, jak jsou vlastně na správu toho majetku připraveni. A pak no je tam takový jeden... Vy řeknete, že špatně. Nejsou na to připraveni. No, protože ho nespravují asi 50 let. 60 dokonce. 60. No. Ale pak jako mám ještě takový bombonek k tomu, oni to nejsou restituce, je to narovnání, a on má jako dvě části. Tu majetkovou a tu finanční. Já samozřejmě, ne, že by mě církev naslouchala, ani nejsem jim poradcem, ale možná by bylo úžasné gesto, buď se velké části toho finančního narovnání vzdát v dnešní těžké fiskální a rozpočtové situaci, případně, když už se nevzdáme, tak aspoň to odložit. To
to splácení. Ale bude to jinak, pane Dlouhý. Já jsem si dovolil říct svůj názor. Ano, ne, bude to jinak. Za týden se někdo řekne, jak jsem koupil kapli, čověče. Nebo nějakou polnost. Za pár babek, polnost. Ale... Lepší je hele kaple, ale lepší je polnost. Nebo polnost a podobně. No tak, to byly ty otázky. A ještě na závěr, vy jste ekonom, celý život se tím zaobíráte, že? Prosím vás, řekněte mi, co si myslíte o té naší šlamastice tady ekonomický. Posledních pár měsíců se obávám, že to neděláme dobře. Teda blbě, myslíte. Co jste řekl? Vy už se učíte to prezidentský výrazivo. Ne, to, no, oni mě podsouvali, že já jsem byl vždycky takový. Proč bych říkal blbě? Protože vím, jak je to strašně těžký. V této zemi nejenom, ne, v této době, nejenom v České republice, ale všude v Evropě vládnout. Je to hrozně těžký. Nikomu to nezáleží. Když prohrajete ve fotbale 5-0, tak nemůžete říkat, je to těžký. Těžký, no a dobře, ale my neprohráváme 5-0. Pozor, to ne. To bych nechtěl, proto mám to heslo, máme na to a proto bych chtěl lidem trochu zvýšit hrdost, že my neprohráváme 5-0. My jsme momentálně prohráváme o gól a to už je na to, aby jsme se zamysleli. Pardon, koliká ta minuta je, ale... No. Čtyřicátá devátá, krátce po zahájení druhého poločasu. Máme 20 let po revoluci, je to taková doba, kdy ta země si užila dobré i špatné. Kdy osobně jsem přesvědčen, že v něčem v té korupci a třeba i v těch, s těmi mladými couci se trochu odrážíme ode dna. Já vím, že to je... No odrážíme, nebo to... přirůstají jaksi normálnější lidi už. No, no, no. To je dobře. Takže no, je to dělo, ten tak... začátek toho druhého poločasu. To jste mě dal jaksi do dalších diskuzí skvěle jako inspiraci. A zdarma, pane Dlouhý. No, ne, vyřídíme vzadu. Vladimír Dlouhý.